Takže čau, zdraví vás Wotman, CZE, u pohledové době dalšího videa a jsme u hry Shakes of Fidget. Omlouvám se, že další dobu nebylo video, byl jsem pryč, snad to pochopíte, takže se do toho pustíme. Takhle vypadáme, jsme zatím takový chudý. Takový hůbičkový den. Jo, my jsem zkušenosti. No, snad to půjde lehce, nechci mít nějaký ty potíže. Něco si taky ještě můžeme tady koupit. Jsme hrajeme za postavu kouzelníka, máme elfa jakoby národnost. A jo, ještě se omlouvám, že jsem trošku potichu. Moje chyba. Mám první úroveň zatím. Tady vidíte, no, ještě pár sekund a bude to. Další video chci natočit ten slibovaný speciálek. Sliboval jsem to, sliboval a dodržím to, speciál bude, vlog nebude. 23 odběratelů, no. Za to velice děkuju. A vyhráli jsme. Tak, máme achievement, postava, inteligence je nejlepší pro kouzelníka. Asi jenom ho dáme trošku. Zkusíme si na něj troufnout. Měl hůlku. Smůla, jsme bez peněz. Jsem to chtěl zkusit. 8 až 10. Přijmout. 2 minutky. Pak to je ta síň slávy. Nejlepší pozici první. A tady je úroveň 243 a je v tom nejlepším cechu, co je na tom světě, kde hraju já. Vidíte? Taky si chci jednou udělat svůj vlastní cech, stojí to 10 zlaťáků. Na to našetříme. Držte mi palce, jo. Už ani neumím mluvit, vidíte to. Fakt se omlouvám za to, že jsem potichu. Nemáte na výběr zvířata. Těch si pak můžete koupit. Tady třeba. Tady. Nejlepší. Ten je nejlepší úplně. Takže příště bude speciálek. Neřekl z čeho, ale máte se fakt na co těšit. Potom speciálku bude na tu hru, jak se tomu nadává, tutoriál. Můj první tutoriál, sliboval jsem jich víc, nebyly, nebudou, bude tehle ten až po speciálku, tak na tu hru, z kterého bude speciálek, tak tam na tu hru udělám tutoriál. Snažil se o tutoriály mnoho lidí, ale museli jste hodně toho stahovat. U toho mého tutoriálu tam stačí stáhnout jednu věc, která se stahuje kolem 2 minutek a už to můžete hrát. Jo, tady Shakes of Fidget budu točit, ale bude to trošku nudnější let's play, ale co neděláte, kámoši z toho točej a já jsem chtěl to taky zkusit, takže jsem to prostě zkusil. Si takhle udělal postavu, že takhle budu hezky vypadat. Se smajlíkem takovým. Tak jo, na to kouknout. 8. To je slabý, to prodám. 5 až 13. Tohle to chci. Já to chci, musíme to vybojovat. Pojedeme o peníze. Určitá hůlka se mi zdá dobrá. S ním bych už mohl porazit i někoho v aréně. Vidíte? Teďka jsme se malinko posunuli nahoru.
Druhá úroveň vyhlas 19. Tady dole nás je hodně kouzelníků. Na tohoto bychom mohli zaútočit. Jednou. Vypadá divně. To mě radil kámoš. Ne, je to kámoš. Chci zabít. Není moc dobrý. Ani jednou zautočím. Další jsme porazili. Minuty 92 zlaťáků a bude mít asi na tuto super holku. No toto. Haha. Pak tady každého porazíme. Jinak, co o téhle hře říct? Hrají celkem dost lidí. Doporučuji hru. V registraci si můžete vybrat spoustu světů. Já hraju na světě... Teďka ani nevím. To je jedno. Hraju... Ani už nevím, jak kde se to zjistí. Si můžete koupit houbičky. Houbičkáře. Podle mě je to úplně zbytečné si to kupovat, když tady máte. Nevím teďka. Ještě 2 minutky. O čem ještě povídat. A teda věc je dobrá, se mi zdá. Už jsem to hrál, měl jsem nějakou 50 level, ale už mě to nebavilo, ale teďka jsem se zase chyt. Baví mě to už zase a dopadne to dobře. Dosáhneme velkých levelů. Třeba jednou budem na 10. pozici, nebo to je 235 levelů, to teďka ne. Dáme třeba 55. Taky ne. 155. Vidíte, tady hraje spousta hráčů. No, tady třeba tady takhle, na takovou pozici to je výborný hráč, se mi zdá. Wow. To je brnění. Mě dá na ránu. Vynikající bude. Toho dáme jednou. Snad se jednou vylepšíme a budeme nejmocnější. Mluvám se za kvalitu zvuku. Mám horší mikrák teďka. Tam ten se mě rozbil a budu si muset pořídit novej. Toto je jakoby informační video. Že jsem neskončil, že jsem jenom byl pryč a že budu točit dál, že se nemusíte o toto bát. Teď vám ukážu, jak to vypadá z luxusní zbraní. Dobrý, jsme vynikající. Já vyplýtvám jednu houbičku a vám chci ukázat, jestli někomu tady, jestli ho dáme. A vidíte, už jsme zase povyrostli o něco málo. No to by bylo pro toto video vše. Uvidíme se u dalšího a to bude u toho speciálku.
po speciálku bude tutoriál, potom bude další díl se Shakes of Fidget, kde malinko pokročím, třeba už budu 10, co vy můžete vědět. Takže zatím čau čau a uvidíme se příště. Zdraví vás váš Watman.